myslel jsem, že teď máte takovou tu stříbrnou baterku, s ním přijde, jsem tady na klíče, tak to už nemám rád, nebo byste mi to nemohl dát? Bohužel. Bohužel nebo? Za chvíli bude zima, třeba jí přinese Ježíše. Za chvíli bude zima, třeba jí přinese Ježíše. Třeba jí přinese Ježíše. No? Ano. A nebo někde v elektru, no? Nebo někde v elektru, nebo bude za chvíli zima, tak jí přinese Ježíše k zimě, tu baterku s přískem. Ano. Nebo někde v elektru, nebo za chvíli bude zima, tak mi může, tak mi přinese Ježíše tu baterku s přískem. Přesně tak. Ale přesně tak, kudně jde v letru nebo za výbude zima, tak bych přesně jíšit tu baterku s přijetným třeba. Ano. Tak jo. Tak jo.